Dobrý večer. Na dres národního týmu se po 5 letech vrací státní znak. Jeho obnovenou premiéru uvidíme příští čtvrtek na turnaji Karjaly. V nominaci kouče Rulíka jsou 4 nováčci. Mezi nováčky národního týmu jsou například 21-letý brankář z Ilvesu Tampere Jakub Málek a nebo ještě o rok mladší obránce Kladna Jiří Ticháček. Nikdo nepředpokládal, jaký udělá progres v letošní sezóně. Já myslím si, že nominace je absolutně zasloužená. Ze zdravotních důvodů v nominaci chybí brankář Langhammer nebo útočníci Červenka, Kovář či Ondřej Kaše. Objevit se mohou při příštích turnajích. Bohužel ten zdravotní stav je nepustil a ten je pro nás prioritní. Na dres reprezentace se vrací státní znak, se kterým Češi vybojovali všechny předchozí velké úspěchy na olympijských hrách anebo mistrovství světa. Hokej je národní sport a patří všem divákům a diváci si přejí, aby ten znak znovu byl na prsou. A překvapení na závěr. Novým asistentem trenéra národního týmu se stal Tomáš Plekanec, který teprve před několika dny ukončil kariéru. Radim Rulík s ním byl ve spojení od léta. A my bychom ty jeho postřehy a určitý podměty samozřejmě chtěli využít ve prospěch hry národního mužstva. Jsme strašně rádi, že k této spolupráci dojde.